Takže čau ty lidi, tady je Tosman a teď je trošku jiný videjko, ale my jsme Fortnite videjko, hrajeme se i Battle Royale. Každou budu natáčet něco. Jste se ptali, třeba jak dlouho hraju Fortnite, tak chapter 1 season. Já to hraju úplně od začátku, jak to vzniklo. Tak jsem to nezapnul. Okay. Asi potřeboval to. Tady budu mít docela pink, já moc nebudu řadit a... Mám docela pink, mám. Jaj, tak to je. Teď jsem to zapl, takže teď, jaj, moje edity jsou hodně špatný. Když to zapnu jako hodně špatný edity, no. Tak já už moc Fortnite nehraju, no. No. Padáme. Třeba, nevím, někam to dám. Zkusil bych to vyhrát, já nevím, jestli to vyhrám. Mám za guidera už nevím, no tady to. Pak mi třeba, ještě já si koupím Battle Pass, no. Uvidím. Já doufám, že hned neumřu, to by bylo hodně špatný, no. Si napište třeba, jestli byste chtěli třeba víc dílů ve Fortniteu, něco takovýho. Mohli by se natočit třeba s nějakými mýma kámošema. No, takže tak nějak. Počkej, co je za teď za pampu? Co to je? No zajímavý, ale to je jedno. Takže jsem mohl vyhrát toto. Takže odjadu teda tady. Nevím, jak bych to mohl zahrát, takže vezmu si třeba tu truhlu. Jestli dám hned win ve Fortnite, to je docela dobrý. Beru tady věci, lidi. Takže, tak nějak, no. Beru si tady ty míčka si tady znovu, zkusme to vyhrát, jo, ale nevím, jestli to vyhraju zase na jednu stranu. Jsem to dlouho nehrál, jako. Mohl bych to vyhrát něco úplně nejlepší. Já jsem to, já bych něco editovat trošku, že budu jako špíňák. No, jako, já zase jako, nic moc, teď jsem to teprve zapnul, takže teď budu hrát docela špatně. Já hraju hodně líp. Jenom si třeba se jednou zahrát Fortnite, tak třeba napište a tak dále. Můžeme si zahrát. Uvidíme, jak bude dlouhý tady to video. Já sám nevím, jak to když bude dlouhý. Já si budu kupovat úplně nový počítač, takže pak budu rád na počítač, a budu rád na playku zatím. Zkusme nějaký dobrý, bych chtěl settingy, nějaký dobrý bych potřeboval. Pravdě. Jaj, tak to bylo hrozný. Bylo hrozný špíňácký. Mi to nějak nejde dneska, nevím. Dneska jsem nějaký špatný, no. Chci dát pentu a jako hodit. To zkazilo. No nic. Třeba bych nějaký jako lepší nastavení, jestli máte nějaký fakt dobrý. Bych potřeboval víc FPS, jako 60 FPS, takže jako nic moc. Takže pro to tak to možná výmluvil, ale
Těším se zase kupovat mu nový počítač, to je hodně dobrý. Tam jsou cápci, já bych tady už ho viděl, já mám jednu zbraň, co vyrobil. Já dneska mě zabije on, tak nevím prostě. Dneska mi to fakt čete nejde. Já se někdo jde po mně. Moc ani platí ani editovat, tak jako. Další kill. Tak to se mi dělá. Nějaký dobrý, ten má dobrý. Já. On to bere tady, hezký, no. No nic. První hra. Zabolelo, no. Jdu do lobby. Se bronzu se najít co lepší, ale... No... Hejte, to je takový krátký video, to trošku bude. Že jestli chcete, tak pořád pokračování a zatím čau.